Přátelé, my jsme se v minulý epizodě, jsme vlastně tam dojeli ty strajky, strike se tomu říká, viď? Teď se vůbec nemusím dokávat, jak se říká. My jsme dojeli ty strajky, viď? Na té Venuši, oba dva. Jo. No a tady jsem ti chtěl jen ukázat, jak jsme se minule dohadali o tom, že ten quest nebyl pro ten House of Wolf, tak se podívej vedle, jak je ten druhý quest, tak vidíš, že je označený jako ten House of Wolf, vidíš to? Jo, vím. Oni jsou prostě označení. Já si jenom myslím, že ten jeden quest byl možná pro obě dvě ty no, nebo nevím, nedokážu to popsat. Jinak tady... Možná bylo jakoby spíš jenom takové, jakoby, jaková ochutnávka, jakoby, o čem to bude. Je to rozmožný, no. Nebo prostě zapomněli tam dát ten zasraný obrázek. Prostě máme to vyřešený. Hele, strajky tady máme, to je v pohodě, vy to... Větý, tady taky, já jenom se koukám jenom, aby jsme to. Tady je další quest na Dark Bellow, to ještě nic. Takže už jdeme na Mars. Kamu Mars miluju. Já mám Mars hrozně rád. Teďka tam bude zase cutscena, jak tam přilítáváme, jo, tak to si nechám vychutnat. Nicméně, Tomáši, vítám tě, kamaráde. Jak se máš? já se tě úplně dneska těším, až se střílím, mám to úplně strašný takový ten úplně nadržený pocit. Tak schválně, hele. Okay. Loading, jo? A jo, dobrý. Co to je, kámo, co teďka paříš? Napiš nám. To je vždycky zajímá strašně. These coordinates put the gate to the Black Garden near the lost city of Freehold. It's been buried in the sand since the collapse. Now, the Cabal occupy the area, and most of Mars. No one gets through their exclusion zone. Jak už tam byla ta kabalská hudba, ne? Tam myslím, že to ani ve dvojice není, tady tam myslím, že... Jinak kabaly mám rád, víš proč? Mně se strašně... No mi se hrozně líbí, jak jim vždycky pukne ta hlava. Taky uspokojící jako zvuk. Já už si mít ten trojskok, ty vole. Já bych chtěl nejlepší manevrovatelnost, ty vole, štítám, ty vole, to tam to sere, jak jsem pomalý. Jak přátelé, není ta hra moc za hlas, oproti nám. Všechno napište. Jinak víš, co můžeme udělat? No. Já můžu počkat venku, ty můžeš jít dovnitř, ale když oni se sem přeletějí, tak jim to vyjde na sobou stran. Jasný, jo. Dobrá, to zní jako plán jednotky Nandal, kámo. Ty nebudu vědět, co jim Nandalo. Dobrý vtip, že? Kdo jim Nandal víc, vole? Tady schovám, ty vole. Nějaký satelit. Tak, tady je ten... Je ta konzole. Access key? I don't need an access key. DOS is more complicated. Už jdu. Vidím. Ty už jak tam fasuje od tebe, ne? Fail safe? Už to říkám. Kámo, tak to jsme nejvíc vymysleli, ty vole, fakt. Ještě mi padl engram. Tak, lezou nový teďko. Taky mi padl engram, dva dokonce, zrovna víc. To je ta loď dává jako docela. Jo, tam by bylo dobrý skurvit tu turetu, no. No, tak ty jsem hodil jak si mě.
Já už chci nějaký colt, vole, nebo nějakou scoutku, ty vole, to je hrozný tohle. To budou mít ty tanky, ne? Nebo něco takovýho? Nebo to máš později? Já ani nevím, ale vím, že tady jako máš, no, takový ty vozík asi marketama, ale nevím, jestli už teď tady tí první mise nebo ne. Tady mi přijde, že ta hra je fakt nahlas, počká, tady snímej. Dobrý. Jo, to nevím, kudy jsi jel. Doprava jsem jel. Je tamhle. Zžum. Já tak koukám. Tak ty tu hru máš strašně modrou, do modrýho filtru na streamu, já to mám prostě takový jako jiný. Kde na to koukáš? Na streamu, na YouTube teď mám tebe, a ty to máš takový do modra mi přijde. Ono záleží, že ty můžeš mít možná hodně modrý barvy jako nastavených monitorů, víš? Uděláme tady ten public event? Můžeme, no, osekáme to. Aspoň se nalevíme, nějaký looty možná dostaneme. Každý XP dobrý, vole. Ty vole, tak ten vyfasl hoků. Hleda, nějaký týpeček nám sem přišel, vole. Čím budeme mít vyšší level, tak tím víc budeme potkávat hráčů, veď? Myslím, že tady na levelu úplně nezáleží, tady můžeme potkávat hráče kdykoliv, ale spíš záleží na tom, jestli zrovna jakoby vychytáme tu chvíli, kdy ten hráč jakoby je s náma na serveru, že jo? Hm. On damageuje tu loď, ty vole. Další várka. Jak musíme být v tom kruhu, aby jsme byli připojení k tomu, jo, potom. Aby se to rychle načítalo, než tam uběhne čas. Jasně. Chňápu. Ty vole, hydra. Jo, vidím. Čeká se mu ten, Golden A, gun. Jo, vezmi, no, já jsem vyčistil jenom ty malý mobky. Do prdele. Guardian down, vole, co to bylo? Jo, to jsem já. Ty vole, možná zdechnu taky, ty vole, kámo. Ty pištěho. Tady ten minotaur z ochu, ty vole. Oj. Já potřebuji, aby... Yeah. Ty, já jsem sám, jo. Tu SAPek se štítem, ty vole. Ještě mi v ruce raketomet. To velkého zmrda musí drát. Jo, ten sniper vymrdanej tady, vole. Dobrý, že tu, hej. Dobrý. 98%, už to budeme mít. Máme to. Paráda, dostal jsem level. Modrý engramy jsem dostal. Já taky, no. Máme zlato ještě. A ještě zbraň. No, tak to se vyplatilo. Tak, můžeme jet. Počkej, já se podívám jenom to, jsem dostal upgrade. Asi to tam, jo, nemám na to toho matrošu, ale... Co tady troubíš, vole? Já posouvám. Já to mi kaxon, ne? Jsem tam přišel do zad, ty vole.
Tak zvačkni to. Ale modrý Engram, pohoď mi. Se kutala dolů, ty jo. Této zbraně úplně, ty vole, už mě nebaví. Ještě dva levely a můžeš mi pak tu svůj. A jo, vlastně, ty vole. Kámo, já jsem dostal od ty lodi úplně takovej sekec. Nebo třeba by ta loď šla už do prdele, vole. Ale já jsem nám toho zmrda velkýho. Jo. Je dole. Jako ono by teoreticky, myslím, že i v prvním díle Destiny, myslím, že skurvi ta jejich tureta na té jejich lodi, ale já se nejsem úplně jistý, jestli fakt funguje na té jedničce. Já to teda nikdy neskoušel, takže nevím. Já si už na to nespomínám, jestli jsem to dělal, ty jo. Neprve to. No, jdeme dál, jo. Maminko, ty to vidíš? Oni tam jsou ty, vole. Tykni. Já se tam tady tykni, zase kurvej ten skurvenou misi, ty vole, kdyby tady neměl vůbec být, ty vole. Je tam ten neviditelný, vole. Impressive. The Cabal managed to penetrate the Vex cognition mesh. Dobrý. There's a lock here. I'm not sure they even understand what the gate is. Tak už jenom level a půl a budu mít Thorna, hoku, a to už bude úplně o ničem jiném. Looks like we're going to have to go through the Cabal. Já už jenom level a budu mít moc. Ne, tady se. Tak já používám ty bounty, že vás je sbírám vždycky na Tavru a potom... No, je pravda, že já to zapomínám, ale... Ale tak on se musíme na tavr, takže se to můžeš vzít. Máš sniperku? Já jsem zvědavý, já tam mám modrý engram na zbraň, tak jsem to strašně zvědavý. Ale máš i do bountynu hotovou, to jsem si všiml teď. Co je? Nic. Já jsem debil. Ty jsi se odpil sám, no, já jsem to viděl. Já jsem totiž zapomněl, že tady jsem asi napojen na tebe, takže jsem to žil trůhelník, aby jsem se vrážel do orbity vlastně. Já jsem vlastně to všiml, mě to skočilo dole, no, že jsi opustil Fireteam. Dobrý, jsem zpátky. Jirka je prostě solista, rozumíš? No to je spíš o to, že jsem solista, ale spíš jsem zvyklý na to, že jsem vždycky já ten velitel, že jo, v té skupiny, takže to odpověď vždycky držím. Ale upřímně si to strašně užívám, i když přece jenom hrajeme fakt jako starší verzi toho Destiny. Ale víš, jak dlouho jsem to nehrál s nikým? Já samozřejmě tu hru hrál, jo, pravidelně a dost často, ale už nikdo to nechtěl se mnou hrát, že všichni hráli už buď dvojku, anebo to nehráli vůbec, anebo už tu hru nemají, že třeba to hráli se mnou ještě na PS3 a na 4 už se to nechtěli koupit, podobně jako ty, ne. Takže konečně to mohl s kým hrát. A je spíš o to, že jsem se to nechal koupit, je spíš o to, že to bylo šleně drahý. No jasně, jo. Ale vidíš sám, že tu hru furt prostě lidi hrajou, ty vole. Je prostě hustý. Ty vole, ještě půlka a jsem 20. level, kámo. Co jsi říkal, že ještě to... něco o tvých půlkách, nebo co? Ne, že ještě půlka a jsem 20. level, ne, že ještě moje půlky. Ty vole, co?
Kámo, ten modrý engram je zase další pulzní puška, ty vole. Máš nějaký štěstí na ty zbraně. Ale ty vole, zrovna pulzní puška, kterou já vůbec nepoužívám, nemám ji rád a prostě je to k ničemu. Čau Petře, nazar kamaráde. Jako má teda dobrý ten, jo, ale jakoby attack level. Ale i tak. A ta snipa tu nemám level, no, tak počkej, já rozeberu zbraně, mám jich zase hodně. Udělám si takovou údržbu tady. Jak se těšíš na tu hru od Ubisoftu, ten Star Wars? Ten Star Wars, to bude bída. No já se taky myslím, no, protože já když jsem viděl, co poslední dobu Ubisoft tvoří, tak se taky docela bojím. No tak ono spíš o to, že oni se spíš snaží jakoby zalichotit těm lidem, kteří tu hru vůbec jako absolutně nebudou hrát, ale spíš jenom prostě brečej z toho, že tam prostě není nějaká ta dnešní, jak jsou ty politicky korektní věci, že jo, nebo feminismus a tohleto, tak oni se prostě snaží prostě jim vyjít vstříc, ale na hráči úplně serou. To je zrovna zajímavé, no, hlavně já. Serou na ty lidi, kteří ty hry reálně hrajou. Hlavně já jsem, kamaráde, opravdu i fanoušek Star Wars, četl jsem knihy, vím o tom první, poslední, takže na mě si nepřijdou, jestli tam bude nějaký shit, jo, nějaký shitfest, vole, tak vole, mě aká naserou. Ale ono už je jenom shitfest v tom, že ta motion capture ženská, která vlastně dělala vlastně všechny ty pohyby vlastně té hlavní postavy, tak už jenom to, že jí udělali model obličeje zohavené, jo, a ne prostě ne jakoby ten, který má ona jako reálně jako obličej, že jí to prostě ten obličej poupravili. A prostě ta ženská vypadá jak chlap prostě v té hře, jo. Tak už jenom jako to už je takový docela jako bída. No, uvidíme. Tak, ale bude za quest. Jo, ještě tu bounty nuveď vlastně. No, to by bylo dobrý, jo. Progres. To jsem dostal engram, ty vole, zase nějaký. Ale dostal jsem 19. level, paráda, tak si můžu říct aspoň tu novou zbraň. Jo, až to tady všechno je. A za chvíli to ono. Ale já si, tu zbraň už si můžu... Dneska. Sobota. Sobota. Tím pádem by tady mohl být někde ksur, ty vole. Pojď na Tavru nebo na Reefu, to bychom mohli si ještě ukázat, ne? To jo, no. Ale já už si můžu vzít teďka tohoto horna vlastně, viď? Jenom ho nemůžu použít. Ne, jo, jo, můžeš ho mít u sebe, no. Že se ho pak jenom hnedka jebneš. Takhle to já mám celou dobu. Ačkej, a kde on je? Jo, a ksur je vlevo, jo? U speakera potom. Hej, ten exotic shard mi chybí. Ale já bych ho měl mít. Počkej, teď tu zbraň máš v inventáře, ne? Myslíš? Já myslím, že jo, že ji tam máš. Ne. Ty jsi jistý? Jo, pojď, a jo, ty vole, ale já mám zlatou zbraň v inventáři. Já, ne, to není ono, to je skin. To je mise, to je... Nebo něco jiného. To prdele, a nebo jestli máš 7 strange coinů, tak si můžeš tady u toho ksura koupit. Jeden exotický shop. Ale já bych měl mít, já možná to mám u maina, víš? Jakoby. Tak to budeš mít u maina, no, to si pak jenom přehodíš. Tak počkej, kde seš? Já půjdu za tebou. Vlevo, u speakera. Speakera, už tam běžím. Ale měl bych mít tyhle to. Víš, já jsem měl ty... A ještě jsem si to posílal právě na nějakou postavu. Nebo to budu mít v té bance. Pravo. No, v banku to jsem myslel jakoby inventář, no, jako. Aha. Kam jsi šel? No, já si dokonu do banky. On je tam u těch dveřích, ten ochodí. No, to ksura už jsem neviděl pěkně dlouho. Hlavě tady na 40 funguje jakoby už jinak, že jo, tady už si normálně má i zbraně prostě, které jsou, tady prostě má vždycky nějaký armor a zbraně na PS, tady se tam měl jenom ty engramy maximálně, to je všechno. 7 jich potřebuju.
No ten, no, no ten... No, tak jestli máš nějaký ty zelený coiny, ty strange coiny. No, jenom dva. Ale já u těch mainech budu mít ty věci, já se asi přelognu jenom z to přepošlu. Jo, ale ještě se podívám teda, ještě se podívám do té banky tam. Nevím, taky mám zajímavé, kde se tady... Třeba mám pocit, že jsem si to posílal, tyjo. Jo, já toho torna mám tady v inventáři, ty vole. Takže ani nemusím kupovat. Pohoda. Ale i tak, ty, já si pošlu ty vole, počkej. Počkej, tak se ještě dám. Já si pošlu ty kointy. Já se jim přelognu, jo. Tak, hele. Poslal jsem se to z těch postav. A teď si to jdeme vzít. Teď jsem si poslal ještě ten kuzák. Loď. Tohle z toho, ten klíč. No, to je všechno. Ale materiály se taky můžu vzít, ne? Jo, materiály se hodí, to taky budeš na upgrade. Já právě nevím, no. Já stavím k sobě. Tak. Takže torna máme. Já se ještě podívám teda k tomu Xurovi, když mám teda ty cointy. Kolik jich máš? 17. To se mu vlastně koupíš jako za 17 coinů, to si možná tak, jestli to, tak si můžeš koupit krabičky s hevíčkama, a ty si můžeš koupit i za ty modrý kostky. Jak si moc je koupím, vole, to je 17 prostě. Já si chci něco koupit. No, tak to bys musel mít 30 jiná, ale. Já už jsem zapomněl, kde jsem je získával. Já taky. Já jsem myslel, že řekne, že jo, víš, to musíš tamhle, tohle je, prý, jo taky. Hej, včera ne. Myslím, že ze strikeů, myslím, že z těch playlistů, myslím, že ti padají. Když zapneš ty strike playlisty, že jo. Jo, jo. Tam myslím, že ti padají potom na konci, když odehráš ty strikey. Hej, ty headky tady, co má. Ty vypadají dobře. Tady tohle je ten Tree of Coins. To bylo, to bylo, je... já vím, počkej, jestli si to pamatuju dobře, to bylo, že jsi si to, ty když jsi to aktivoval před strikem, tak jsi měl větší loot, že jo? Nebo před bossem. Ne. To není ono. To je, když si to aktivuješ před bossem, tak máš šanci, že ti spadne exotika, když ho zabiješ. Což, vzhledem k tomu, že ten finální boss tady ty banana kampaně jsou ty tři vexáci obrovský. Tak kdyby si koupil takhle tři coiny, nebo by si takhle jakoby po každém zabití toho jednoho bossa zapl tu coinu, tak bys možná měl šanci na to, že ti spadne nějaká exotika. Já jsem si vzal dva exotic shardy. Vím to, co jsi mluvil. A mě by zajímalo, proč já tady nemám Tree of Coins do prdele práce. Však jsem si je bral. Kurva. Jaká to mám se na jiný postavě. Yeah. Moment, dej mi chvíli. Sedme se na orbitě. Jo, já zatím jdu se ještě podívat, co bych si mohl vzít z mých exotických věcí. Já jsem se toho koukal, já tam toho nemám moc, co se týče armoru třeba na 20. level. Mám reálně dvě věci. Ale dobrý je, že když pak si chceš jít jinou věc, tak to rozebereš a ten exotic shard máš zpátky. To jako z toho jako získáš. Já nemám ty Tree of Coiny vůbec, cože? On mi někdo šel jako na účet a jako mi rozprodal ty jako placky, nebo co to kurva je, vole, že já ji nevidím. A nebo vyšel nějaký speciální update, který ti to rozprodal. No, ty vole. Hele, já tady mám z toho posledního DLCčka meč. Tak to tím pádem si to dohrál, to DLCčko, když máš. Jo, já jsem ho dohrál, já jsem ho jen nenatočil. Jo, no. Ty si potom můžeš na 40. level koupit ten meč, no, pokud to tady nemáš v inventáři. Prý pokud to tady nemáš. Já nemám Tree of Coins.
Mě pojebali. Jo, tak všechno, co tady mám, tak je na 40. No. Z těch armorů. Když si dáš kolekci 2, tak bys tam měl mít na 20. No, tam z toho jakoby nemám nic. Já tam mám jenom dvě, no, a k tomu to jsou ještě takové exotiky, které nejsou jako nic moc, jako no, na mě. Nevadí, hlavně, že máme torna. Já se na tebe napojím na tower, jestli tam ještě seš. Počkej, ještě, já se teďka odlognu, nebo jdu na orbitu. Ne, počkej. Pozdě. Já půjdu na tower se podívat. Do piče. A mi to stejně nenapojilo na tebe. Kurva. No tak já se na ten tower zaletím sám. To tak. Se mi nelíbí, ty vole, začínám být trošku v panice, jakože nemám Tree of Coiny, kurva. Pohlucuje mě panika. Ale hlavně, že těch shardů mám 38, ty vole. To je dobrý, vole. Hele, máme tady příběhový quest, nebo jakoby quest, který je důležitý pro tu kampaň, ale zároveň se nám otevřeli další dva, jakoby nepovinný, tak ty uděláme taky, ne? Jo, určitě uděláme ty nepovinný, to jsou expy. A to je 17, 16. Tak se logni na mě a můžeme jít na to. Jo, hnedka jenom, já se zaležím na ten tower, zkontroluji se ještě jednou banku, jestli náhodou jsem nebyl taky slepej, i když mám brýle. A ty nosíš brýle, jo? Nosím, no. To jsem vůbec věděl. Já teda taky, ale nenosím je. Tak ty ani víš, jak vypadám, takže jakoby. Ty nějak vypadáš, já myslím, že jsi jenom v mý hlavě. Konspirační teorie. Třeba tady vole, s lidma tady streamu s pocitem, že s někým mluvím a přitom vlastně komunikuji jenom s hlasem v mý hlavě. Nikdo tě vlastně neslyší, jenom já. Strašně na myšlenka, viď? The Cabal are sitting on a Vex spire that connects to the Black Garden. If we free that spire, we can charge the eye. Čino půl levelu a budu mít torna. So I hope you're ready for war. Já už ani ne půlku, no. Kdyby se mi splnila nějaká bountyna, tak už jsem netka 20. Já jsem si nezal ty bountyny zase, no. Protože když jsi se bral, ne? Ne, nebral. Já jsem, ale neudělal jsem to. A já jsem si jenom jakoby odklik, jako, že jsem je splnil, víš. Jo, takhle. Prostě tatar, no. Čekaj, já mám teďka tu jinou tu, viď? Dobrý, ne? Nice. Já jsem měl kachní troubení ještě, ty vole, ale to už nevím, kde mám. To je nějak upad. Mike to tady rozjíždí, vole, velkým. Zelená. I need to locate the spire. Let's keep moving. I'll scan for a good vantage point. Hele, nemá se tady spavnuli. Prdele, jsem tady nabouhnil. Ingram. Ty máš scoutku, ty se máš, vole.
To není skalka, já tady střílím pistolkou a pulsku. Aha, to zní jak skautkou, když střílíš. Nikdo nepřežije. A jsem 20. level. Tyhle, to jsem tady nějak úplně, tyhle, co? Kde seš? Trošku vzadu. No tady seš. My to musíme obejít. Teďko mám scoutku zrovna. Helám. To co to máš, ty vole? Sniperku. A dobrá oku, ty vole. Jo, to je ta sniperka, se kterou vlastně to, no. Nemusíš sbírat munici, protože ta munice se ti tam postupně dobíjí. To je dobrý. Observation tower overhead. There's bound to be a way to locate the spire there. Tady manévry, ne? To. Večer. Let's try that terminal. Jsem uskodil dolů. Come on, where is it? I got it. It's on the other side of another defense line. Well, if they didn't already know we're coming, they do now. To se jim ozavu zuku, co? A zase je dobrá ta zbraň, co mám. Musím říct, že dává dobrý dimáš. Jo. Já jsem tam do nich nalít, ty vlouku. A málem se zdechnul. Kolosus. A není ho. Je, probijem všechno. Jsem si dokonce mohl dát i konečně i barvičku, když jsem ten 20. level. Takže trošku svítím takovým zeleně. Nebo ten velký zmrt, ne? Ne, přepadovka tady bude. Jo. A velký zmrt myslím, že bude až za tou bránou pak, no. Takže no, no, to vím, no. A já si dám rovnou si 3 of coins, otestuju, jestli dostanu nějaký engram.
Já na něj vytasím potom ten, můj golden gun. Ty vole. Teď za tebou, myslím, že to budou dveře. Jo. Co mohl vypnul hned? Teď bude ten hlavní. Já to musím otevřít. Co ten raketomet taky je, ty vole. Ty vole, ukaž ho, ukaž ho. Raketák. Má čtyřhlavňový, jo, ty vole. Tak to není tady ještě boss, a ty budeš na konci ještě. No, oni po nejdřív tady ty zmrdí. To vznu s krátkou. Hele, splnil jsem ten. Bounty jeden. Tak to moje zkrátka úplně nevyšla. Tady trošku zasek. Jda. We're getting close. Já počkej, blbě. We have to cross that bridge. Dobrý den. Já testuji, jestli můžu skurvit tu turetu, ty vole, tu sniperku. Jako dávám hitboxy, jako, dobrý, jo. Může pryč, jo. Jak se vždycky kouří z té hlavy, ne, když sejmeš. Tady je. On jako tam vytole. Ale. Ta snipa je slušná, ale tohle. Jako já jsem kde se jedničce se sniperkama nikdy nehrál pořádně, protože jsem si ma neumím mířit, ale najednou by to měla kde ty vole. Jsi získal skill. Čím starší jsem, tím líp mi jde mířit se sniperkama. Teď bude ten boss. Jo. A ten, když jsem byl na ní sám tady, tak ten mi docela dal zabrat. Já mám 33 nábojů v zásobníku a mimo něj mám 333. Takže mám 333. Jo, zprava, kámo. Bude to se objevili zprava, ty ho zničil nic.
Počkej. Můžu mu dát damage už, jo? Jo, jo. Pojď, já na ně letím a dám mu já. Ty vole, viděl jsi to? Ty svině! On utek. Dobrý. Má to, vole. Bylo hodně rychlý. A žádná, jak se ty kamery spadlo, ale kurva. Mně nespadlo vůbec nic. Jsem smutný. A tady zbývá poslední mise, myslím, že už ve Vanilla kampani. Co mi čekáš, že to končí nebo to odmáčknout? Čekáme, čekáme. Jo, mám 20. No. Luxus. Máš nějaký vlastně armor, takhle, nebo takhle, jezdil se raidy nebo nejezdil? Jezdil, jezdil. A máš nějaký ty armor, jakoby třeba nevím, z Kroty nebo z toho Volt? Na 20? Ne, nemám, nemám. Jo. A s Aran myslím, že taky prodali 20-kový armory, ale taky asi nemáš. Hele, já jsem si teď všel novou věc. Jakou? Já to udělám až já to ukážu, až budeme ve hře, pak znovu. Taká jen blbost. Samý sračky. Uděláme ještě ty dva questy, ty nepovinný, jo? Jo. Já se jenom upgradenu. Ty věci, co mám na sobě. Dobrý. Tak. A to máme zkompletovaný, víš co, takže se sem nevracíme, vole. Tak, tady už máme quest na ten, na The King, Taken King, vole, už se nám tam otevřilo. Až budeme ve hře, tak se zastav, ještě nikam neběž. Jsem tam přišel na hustou věc, co jsem ani nevěděl, že tam je. The Vex are taking control of the surface to protect the Black Garden. Mars could soon be worse than Venus. We've got to find out where they're coming from. Ale jak mám toho Torna, jo, no. Tak když nevystřelím a jen lehce si hraju s tou spouští, tak já zvedám jakoby tu klapku, ne, to je hustý, to jsem vůbec nevěděl, že jde. Taká kravina, ale co mi to překvapilo. Tady vidíte damage už jí. Já myslím, že to Torna i na 40. No, on potom byl, no, Thor na 40, jak vyšel ten Rise of Iron, no. Právě. Once we find out where the Vex are coming from, cut them off, or it's only a matter of time before Mars becomes one of their machines. There's the conflux. To je konečně normální zbraň, hej. On už se dal na sebe námrdy. Coming from below the buried city. We better check it out.
No prčic. Já zase, že jsem narazil, on tam byl ten save, loading. Máš štíty tady, jo, ty hvězdice, vole. Co nevěděl? Ty vole, nějaký odolný už tady se vyně, ale. Já se pak podívám do Tavru, jestli taky nemám nějakou tyho primárku, nějakou lepší než tu scoutku. Když je trefím, dobře, tak je dávám na ránu. Tak taky všim, že taky z toho, co ten Thorn jako střílí jako za to, za kůlky? Já vím, no to taky šípy, ne úplně. No právě, ty jo. Je hroty. Já zabiju tady ty fréry. Ale já mu ukážu, jo, co střílím za šípy, tady je dobře vidět. Že to na to takový hrot. Uč. Hele, velký oko. A hlavně vy když ho damagenete, toho týpka, tak normálně to, ono ho to ještě permanentně damageuje celou dobu vodom. Ono už je sundanej. No. Ty vole, já jsem stal ten Golden Gun, ty vole. Ha, venku je bouřka, teď jsem slyšel hromy a blesky. A za chvíli. Dave has left the game. To jo no, ty ve. To nezakřiknem, víš jak to u mě je. No abych to nedělal ani jako kdyby potom včera, když se stalo spíš mě, ty ve. They have transfer gates down here. Shut them down. Jak jsem vlez do boku, ne? Vůbec nevěděli. More gates, up ahead. Já jsem se otevřel tu bránu. Jo, trefil. Dobrý. Ještě na brána, myslím, že by tady někde měla být.
To mě baví sundovat na ránu, kámo, to je tak, tak strašně krásný a uspokojující. Plně. This isn't an invasion. The Vex are returning home. Something is calling them back to the Black Garden. Zatím mě klepeš. Bez bossa, jo. Možná jsme ho zabili, ani to nevíme. To je nějaký podezřelý. Jaký divné tohle. No, už máme exotiky, jo. Ty pičo, kámo, ten blesk teďka. Slyšel jsi to? Myslím, že slyšel. Úplně má tady úplně bůř. Krásný popis boušky. A jste dobrý, Týna šla na dětský den, ne? Dětský den? No jasně. Tak někde venku, jo? No, šla na dětský den, jakože s holkou, ne, tak to tam teďka užívají, co tam úplně... Jo. Kličkou mezi bleskama, vole. Ještě jedna mise nám zbývá, nebo... Jo, ještě jedna. Ještě jedna a máme tady hotový zone. Prostě celou hru prostě vysosnem úplně do sucha. Seems like the Cryptarchs are really curious about this region of Mars. For years, the Cryptarchs have been waiting to break through the exclusion zone and find what's left in that buried city. They say Freehold birthed technological wonders. We cannot let the Cabal destroy it. Já jsem tu zprávu myslel, ty Milane. Píšeš, aspoň vidíš, jak ti věřím, dívičku. Tak to si vážím, kámo. Cabal could have leveled that entire city. If they haven't brought it down yet, they must have found something valuable. We should track them. See what they're after. Hele, hele, jaký boss tady je, ty vole. Sekejte, jak za mladá, hoši! Ty pišťo. Třetí světová. Bacha, bacha, lítající koule. Musíme zabít ty sraše tady kolem. Aha, džule. Už skoro vlastně, ale pojď. Tyhle, to dává mě, přímo do mě jede. Já se seberu ty orby. Hej, proč seká furt do mě? Nice. Máme ho. Pomohli jsme tady nějakému bratrovi. A co za to máme? Dobrý pocit. No, runu, jakoby byste vlastně někde měl mít na zemi, ne? Rundu? No. Máš nebo ne? Asi si mi sebral, nevím. Tuhle rundu platím já. Tak, můžeme jet. Ty jsem si naprosto slouby. Jo no. I'll scan for Cabal transmissions.
Ale jako musím říct, že mi ty techni jako docela dost často jako tady serou, jako když si chci prostě zahrát originální kampaň a ty techni tady prostě serou vyložit. No jasně, jo. Narušuje to tam. Já si to vezmi, když je to člověk, který tu hru hraje poprvý, ani vůbec není tak co tady za druhé remáku, tak jim musím vyvinout techni a pak jako není nějak extra překvapený, jakoby no. No právě. Milane, nazdar, nazdar, ahoj Dave, jak to šlape, hele kámo, šlape to dobře. Jedeme ale mě tak z 90 jako případů, když jsou tady ty pěkně spavnutý takhle, tak potom máš jednodušší jako průběh té mise, třeba ty by tady právě bylo, co tady žlutej NMAK dáme odsaď. Kdyby tady nebyly pěkně. Jedeme bomby, Milane. Čau, jsem ho spal přímo na hlavu. Čau. Čau. Já se těším, až budeme jezdit arenky, kámo. Fakt úplně. Vypadá i dobrý zbraně, no. Já bych klidně to, když už takhle máš tu hru i ty, tak bych právě potom ukázal i trošku i ten endgame, víš co? Až to bude mít hotový kompletně. Co? Můžeme, no. Raidy asi určitě ne, protože na to nemáme lidi, ale jako ty arenky a takovýhle ty věci můžeme ukázat i PvPčko třeba, víš co? PvPčko, jako to se hraje jenom něco. A i tak... Uvěř si se ještě vůbec hraje. Ale ukážeme se, víš co? Kuba, že pokračujete v Destiny, já tomu Destiny nepřišel na kloup. No, ono to... To je těžký, víš co, v dnešní době, když k tomu přijdeš k týře jako nováček, jako člověk, který teď prostě přišel k týře, tak ta tě neosloví. Jenže my jsme to začali hrát v době, kdy tyhle ty hry nebyly. Ty looter shooter hry byly prostě v kulípce. A byla to vlastně první takováhle hra svýho druhu na konzoli, jo. Ještě k tomu na konzoli PlayStation 3, jo, to nebylo ani na 4, to bylo na 3. Tak si představ, že PlayStation 3 nám jako první konzole přinesla online hraní. A teď do toho máš prostě takovouhle looter shooter open world hru, prostě víš co, že si expíš postavu, tuníš si to, upgrade, víš co. Vole, vylepšuješ si zbraně, vole, padají ti lepší a tak dále, tak dále. Strikey, vole, raidy a bla bla bla. Jo, tak jsme z toho byli prostě všichni vydřený, no a my už to teďka hrajeme prostě. Ta hra si nás získala v té době a my tu hru máme rádi, no. Proto se teďka zaspomínáváme, jaký to bylo prostě u Destiny 1. A pak uvidíš i porovnání s tou dvojkou, no. A hlavně já jsem milovník PvEčkových herách a kooperativních. To je prostě ta nejlepší kombinace. Jasný, jo, ten to zná, jak je v háji, no. Plus ještě ten lore, že ho známe, všechno. Myslím, že třeba tuhle zbraň, kterou mám v ruce, tak to je legendární zbraň z Destiny, prostě Thorn. Každý ji miloval, tuhle zbraň. Svýho času. Byla tak oblíbená, že ji přidali dokonce i do Destiny 2. Tuhle zbraň, co mám teďka. Je to exotika, hodně zácná. Ti když tak pak ukážeš, tady rozstřílím. A co se stalo? Já se můžeš podívat, jo, to je ona. Vypadá takto. Já mám dokonce, tyba jsem koukal vyupgradenou na maximální úroveň. To je hustý. Tak dostal jednu tu vyšel. Tady ty malý mě baví střílet tady tím. Protože dám na ránu vždycky. A ty kabely, když trefím do hlavy, tak vlastně taky, no. A
A když ho nedám na ránu, tak on si nechcípne. Protože ten Thorn dává permanentní damage. A sem přijdu a oni jsou mrtví. Přijde nějaký hovaďák, že já mám když tak supru. Já taky, no. Co to použij na tady to? Já ho nevidím, kde je. Jo, tady. Dlouho, tebe. Jdu do ní. Má to. Já se vzít tady ty orby. Paráda. Když víš příběh, jako zbraně si máš dát a tak. Jasný, no, Milane, přesně tak. Jak jsem zapích ten kulík. A mám další úroveň. To je teda úroveň. Ne, já jsem se nechtěl sednout. Juhuuu. No, to je takový krásný zakončení tady kapitoly. Tady ty epizody. Podívám se ještě na Tower. Ale Milane, až začneme hrát pak tu dvojku, tak na to se fakt taky přijď podívat. Ta dvojka je hodně zajímavá, jo. I když my jsme velkými fanoušci ty jedničky, protože ta jednička byla fakt hardcore. Ta dvojka se obtížností nepřiblížila k jedničce ani náhodou. Ale je prostě novější a je tam spoustu zajímavých věcí. Určitě se přijď podívat pak na tu dvojku, jo. A to budeme hrát, až dohráme kompletně tady tu jedničku a to budeme hrát ještě docela dlouho, protože tam nás čeká teďka dvě menší rozšíření, taky menší DLCčka, pak jedno hodně velký, The Taken King, a pak ještě jedno takový, už ne tak velký, ale taky docela zajímavý. Ale to rozšíření The Taken King, to je hodně zajímavý, to by se ti mohlo líbit. I jako příběhově, i to. Ale tlumočit příběh tady nějak úplně nechci, protože už jsme se tady o něm bavili xkrát, takže. A vy hrajete multiplayer proti hráčům nebo počítačům? Ne, to je PvE hra, to znamená player versus NPC. Jo, nebo enemy, nebo jak se tomu říká. A to znamená, že prostě hrajeme proti počítači, ale jakoby ty boti jsou v tom příběhu, v tom loreu. Je to looter shooter games, jo, když tak se podívám na netu, co to znamená. Je to vlastně, dá se říct, RPGčko a střílečka zároveň. Jako kdyby si hrál WoWko s pistolí, nebo já nevím, jak to říkat jinak. Jako kdyby se hrál WoWko prostě v budoucnosti. Tady vidíš hráče ve městě, víš co? Jo, tady vidíš normálně equip, který mám na sobě. Moje supra. Mně padly dvě headky, jsou zelený. Ale nic moc. Čekaj, já si seberu ty engramy, rozeberu si věci. To mi to popadlo úplně ranec, tyhle. Tak, já se podívám. Tady to já se rozeberu, to už použít nebudu. Kolik máš ten light level? Asi 155 teďkon. Ty vole, máš takový ranec, jo, já mám 116. Tak ty jsi si vzal ještě exotiku jakože na sebe, viď? No. Právě, no. Počkej, 130, hele, počkej, já se teďka možná ho zvýším. Je 130 kulomet jsem dostal, jo. Tak už mám 119.
Jinak light level je něco jako bylo ve WoWku item level, jo, dá se říct. Light level ukazuje kvalitu tvýho vybavení. Potom v endgameu právě jsou určitý strajky nebo určitý raidy právě určený pro určitý ten light level právě, víš? Že když máš nízký light level nebo v uvozovkách item level, tak právě nemůžeš do těch instancí vstoupit. To bylo i ve WoWku. A teďka rozebírám věci na suroviny, protože nebudu potřebovat. Tak ještě jdu seble a pak odezdáme quest. A to si myslím, že pro tuhle epizodu už by to mohlo stačit. Ty, dostal jsem ještě engram, tyvo, tady, počkej, já to ještě tady vyzvednu. No, to level. Ještě jsem tady bountyny, vidíš? Já jsem splnil nějaký, takže... Jo, poslední hlavní mi se nám zbývá teďkom ve Vanille. No, to bychom dokončili. A nebo to dokončíme ještě v této epizodě. A to máme uzavřený. Jak chceš ty, hele? Ale jo, to nevadí, že ta epizoda bude trošku delší. Jdeme na to ještě. Jo, tak počkej, já se ještě zajdu do toho inventáře, jenom. Odevzdáme questy. A to máme uzavřený tady v té kapitole. Třeba ona mi dává equip, který, vole, by se nechtěl jít zadarmo, vole. Sami srečky, přáteli. Tak, mám vyzvednu to, mám zase čekat, nebo už jdeme? Přijenom ještě tady, engramy jenom. Tak řekni. No, dobrý, můžeš. No a teďka vlastně v tuhle chvíli, Milane, jdeme dohrát už obsah té Vanilly, toho základu. Teď by měl být snad poslední mise. Jestli se teda Jirka nemýlí. Ne, už je taky fakt poslední mise. Teď by měl být závěrečný boss té Vanilly. Počkej tady. To bude ten boss těch, jak jsem říkal. Minotauři. To jsou ty minotauři. Jo, to je poslední mise, že jo, Black Garden. Jo, to budou ty, to jsem zapomněl jméno, to kámo, jak se jmenujou ty roboti. Vexové? Jo, Vexové, to budou ty Vexové. Co říkáš na GTA 6? Zatím zajímavý, tyhle, docela se na to těším. Já už teďka právě mimo stream natáčím dokonce i GTA 4 a budu pak natáčet i GTA 5, aby jsme krásně navázali pak na tu 6. Aby jsme se trošku navnadili. Jsem zvědavý hrozně na ten GTA Online v té 6. Že ten mě docela baví, ten hraju tady s Kubíkem. Jak jsi se za novou zbraň? Jo, to znám, to je dobrá, no, to mám taky. Tak jdeme? Můžeme. A to mu tady po tom hřbetu, snad se mi to podaří. Nepodaří, tam to je zablokovaný. Prdele. Ty vole, kam se to je úplně, ale úplně. Jsem za tebou.
Já bych chtěl ten kluzák, ty vole, nemá na cestu do práce, ty vole. Are going to do everything they can to keep us out of the Black Garden. Já mi říkám, prolezeme tou bránou, viď? Jo. Ty vole, to kope. Ty vole, ten zvuk, co to vydává. Tady s tím si myslím, že ho dáme jak nic, ty vole. Tady s tou kombinací zbraní. Jak jsme nabíjeli oba dva, ne? Čeká se, přečtu koment. Co jsem zjistil, bude to chtít PS5 Pro a ne, nebo lepší PC, takže PS5 Pro budu kupovat. To je blbost, to si nemyslím, tyhle, že to jako vyloženě bude. To je blbost. To je proti zásadám Sony. Sony má jednu z zásadu, když vyvíjíš hru na PlayStation 5, nesmíš zvýhodnit jeho pro verzi. To by Sony nedovolil. To bylo i u čtyřky. Jo, třeba ta čtyřková verze hry třeba mohla mít třeba víc FPSek třeba v tom, jo. V proverzi, ale nesměla být zvýhodněná ta hra pro tu proverzi. A hlavně Rockstar, co se týče konzolí, tak ono umělo vždycky optimalizovat tu hru úplně záhadně dobře, ty vole, na to. Vem si, oni dokázali GTA 5 rozjet prostě ještě na PlayStation 3, ty vole, a vypadalo to skvěle na trubu. Já si myslím, že to je nesmysl. To je zase nějaký drb, který vole zase jenom chtějí být zajímavý na internetu. A hlavně další věc, proč je to blbost, oni začali vyvíjet vlastně GTA 6 v době, kdy dostali hardware jenom k PS5, oni to ani, rozumíš, oni to už v té době vyvíjeli na tu pětku jako jo, a ne na žádnou pro verzi. Takže další jakoby blbost, která si myslím nedává logiku. A nevěřím, že by zrovna v launchi PS5 Pro hned na to vyšla hra, která by využívala přesně jenom tuhle konzoli. To je taky blbost. No, hlavně jakoby je to volovina, že jo, protože by tady to dělali. Ale hlavně třeba jakoby co je zajímavý, tak je to, hlavně, že počkej, Black Ops 6, který budou vycházet, tak vyjde i na PS4, víš o tom? Hlavně poslouchej mě, Milane, logika, jo, zamysleme se na to logicky. Ty seš Rockstar a chceš v době launchi prodat co nejvíc GTAček, když to vydáš, tak už v tomto zájmu tvýho zisku je nesmysl, aby si zvýhodnil jenom PS5 Pro, kterou ještě nikdo skoro mít nebude, jo, a vlastně ta většina lidí, co má doma PS5, si tu hru nebude moct koupit. Chápeš mě? Takže oni by si takhle podkopili vlastní větev. A nebo jsou vyčurený, aby si lidi kupovali PS5 Pro. Proč by Rockstar promoval konzoli, ze který nemají ani korunu? To je blbost. Oni chtějí vyvíjet jenom hru, která bude na co největších strojích, aby prodali co nejvíc kusů. Jo, ze všech stran je to prostě kravina, si myslím. Oni mají nasmluvanou určitou exkluzivitu, to znamená, že to vyjde dřív na ty konzole. Ale to je tak všechno. Vem si i po vydání PlayStation 5, tak dodnes nevyšla hra, která by, nebo vyšlo jich málo takhle, jo, fakt málo her, který by využívali naplno potenciál té pětky, na to, že ty vole, aby v launchi proučka hned vyšla hra, která by ho využívala. A vem si, ta GTA 5 se vyvíjí tak strašně dlouho už, kdy oni prostě to už od samého začátku vyvíjeli pro tu pětku. Samozřejmě určitě, jak je u Rockstaru zvykem, tak po nějaký době vyjde zase nějaká ta lepší verze pro PlayStation Pro, pak vyjde PlayStation 6,
tak vyjde zase nějaká ta lepší verze, jako to dělali u pětky, jo, ale nevěřím tomu, že ta první verze, co vyjde, bude funkční jenom na pro verzi. Tohle z toho jednou udělal Nintendo a vím, že z toho byl strašný průser. Nintendo jednou vydalo nějaký hry, kterým zvýhodňovali novější verzi Nintendo 3DS, protože ono bylo to 3DS normální a pak bylo Nintendo 3DS XL nebo jak se jmenovalo a to bylo lepší, trošku výkonnější. A ona nějaký ty hry fungovaly jenom na té lepší verzi a vím, že z toho byl strašný průser. Nevidím z toho ani jeden benefit, jak pro Sony, tak ani pro Rockstar. Drži dolů, Dave. Já jsem se tam chtěl sebrat náboje. Jo, ok. Možná vyjde, jako jo, neříkám, třeba vyjde po nějaký době potom, jakože balíček, jako to je u GTA 5, ne? Jak máš tu PS5 verzi za 125 korun, ne? Takže si to jako upgradeneš na PS5 Pro, víš co, a budeš tam mít třeba, nevím, co by tam mohlo být navíc, jako nevím. Spíš jako unlocklý snímky třeba ve 4Kčku i s ray tracingem třeba, jako, nebo tak něco. A přijde mi to fakt blbost. A ona ta hra se jakoby technicky neposune nějak extrémně, jako nějak úplně hyper daleko. Ona si bude držet jakoby nějak tak tu dnešní dobu. Ona spíš jenom se rozšíří svojí jakoby inovativním způsobem toho gameplay, než ty vizuální stránky. Takže jakoby bude tam víc možností, bude ta mapa větší, bude tam větší interakce třeba s tím světem a s tím městem a takovýhle věci, jo, tam budou jakoby inovativní, ale po vizuální stránce si myslím, že půjde s dnešní dobou. Nevěřím tomu, že zrovna GTA 6 bude ta jediná hra ze všech, která najednou přijde úplně s novou perspektivou grafiky, vole, a takovýhle. Bude si držet standard, si taky myslím. No, přesně tak. Rozdělíme se? Jo, já jdu doprava, jo. A já jdu doleva. A hlavně oni tu hru chtějí prodat, rozumíš? Takže oni chtějí, aby to běželo na co nejvíce hardwarech. Ty snipři tady zasraní, jo. Jsem tady musel zabít tu hydru, ještě jsem měl super church. Jeden sniper tady. Nebo já bych si poradil, ty máš prostě jenom vyšší kadenci, tak ti to netrvá tak dlouho. Ale zase musí zbraň, která je vlastně skoro stejná jak ta tvoje, jenom ta moje je prostě automatika. Jasně, taky mi přijde, že to je jen... kdyby si ty lidi nezahrali na PS5, tak to by bylo... Přesně tak, jako byl by to strašný půse roku. Že najednou by zjistili lidi, že mají doma PS5 kupek hovnu, jako. Já vím, že u toho Nintendo to byl úplně neskutečný průser, já vím, že dostali takový hejt, ty vole. Psal se o tom, ty vole. I mě to nasralo, protože já jsem taky měl to Nintendo 3DS. Dokonce to hraničí si myslím i s využíváním Monopolu. Co to tu máme? Jo, to otevře tu, viď.
Tady se mi líbí, jak to dělá to. The heart of the Black Garden. Well, it goes nothing. Je to tady, přátelé. Choice. Tak, jdeme. Máme tady závěrečního bose základní verze Destiny 1, to znamená tý vanily. S tebou to bude pohodička, tyhle, já si pamatuju, že jsi to hrál tyhle sám. Tak vím, že to bylo peklo, ale dal jsem to. Tak. Tak, vyzkouším svoje štěstí. Na exotiku, jestli mi nějaká padne. Jo, to si dáš tu čokoládu, jo. Mhm. Tak teď se nám bude spawnovat první boss. Oni budou vlastně tři bossové a pak ten hlavní, ne? Nebo jenom ty tři? Jenom tři, jo. Jo, vlastně ty tři. Je to tady! Pojď! Dobrý den. Mám ho napapat storna, víš co? Ty vole, dobře. Ucho, my máme damage, ty vole, neuvěřitelný. Čím ho kfasuje. No tak takhle snadno jsem ho předtím nedával, ty vole. Tak ten jde za chvíli, jo, už je hotovej. Tak když jsem byl sám, ucho, tak to bylo úplně něco jiného. A ještě mám superko. Super, come on. Já to hodně vždycky blbě, ty vole. Ochu, jak jsem ho dodělal tím Golden Gunem. Ani vytah těžáka, kde je? Ty vás se spadl do prdele, ty vole. Počkej, tam je dole ten, vole. Minotaur. Ty vole, kam já jsem teďka vyfasoval, co to je? Tak a volko do finále. Kurva, nejvíc jsi mi ho vyžral. Je, to jsi mi měl říct dřív, kámo. Jsem předušil Jirkovi orgazmus normálně.
V tom nejlepší. V tom nejlepším se mu to utí. Paráda. Máme tady vyvrcholení základní hry. Pohoda ne, dneska. To. Spotil se zaspoň trošku. Ne. No. Taky ne. Co je sedm na chvíli? Máš cígo? Nemám. Ale tamhle za rohem můžu. Jestli víš, to myslím. Jo, já jsem to chtěl nějak komentovat. Tak dostaneme za to nějakou odměníčku. Styčený pro skříníček, tak maximálně. Ale já hraju PS5 na monitoru, 144 Hz, takže dobrý. Jo, ne. Hmm. Tyvo, tak to byla sračka. A dostal jsem svou Ghosta, ale mám měl říkat Ghosta. Já už mám fialovýho, který je modrý a 133 má, takže... Já jsem úplně v klidu. Jo, tady ještě ta závěrečná scénka a tam dostaneme vlastně tu exotiku, viď? Ne, tu legendárku. Legendárku? Na 170, půlsku. Nechci. No ne, dobrá tady ta tu, ale nahoru právě. Ale jenom 172, že? Ale má exotickou variantu. Massing against us. We sought to hide and cower beneath a broken god. No more. These guardians show us what we are, what we have always been, and what we will be again. We are what remains of the light, and we will not be stamped out. It's a day for pretty speeches and medals. But we know the real fight takes place out there. Take this. There's so much more, Guardian. I've seen terrible things born out in the darkness. Every moment brings them closer. All ends are beginnings. Our fight is far from over. Tak jo, super, hele, to jsme úplně skvěle zakončili dnešní epizodu. Ještě se teda podívám. Jo, dostali jsme tu legendárku, no. Pulse Rifle. Nic moc, máme lepší. Ale samozřejmě, kdybychom neměli ty exotic shardy, tak bychom neměli ty exotické zbraně. A byli bychom za tu legendárku ještě rádi. Milane, ty vole, vítám tě v naší jednotce Nandal, kámo, ty vole, máme novýho člena. Díky, kámo, díky za podporu a vítej. Hele, díky tomu budeš mít teďka otevřený všechny záznamy ze streamu, takže když něco uteče, tak to tam budeš vidět. A jo, hele, máme teda toho, máme tady to za sebou, to je super. Skvělý zakončení týhleté krásné epizodky. A v další epizodě navštívíme první takovýto menší rozšíření, který se jmenuje, myslím, že Dark Bellow, to je moje první misi. A já jsem přesvědčený o tom, že ten Dark Bellow bychom zvládli i v jedné epizodě.